Je tady s námi producent Petr Bílek. Dobrý večer, gratulujeme. Dobrý večer, děkuju. Tak jaký to byl večer pro bratry? A vlastně žádný český lev až no právě. Ten pro nejlepší to se skoro film? Dá říct, že jsem to opravdu nečekal, protože co si pamatuju, tak ty lvy jdou za nejlepší film vždycky v kombu s režií. A tím, že Tomáš Mašín za režii nedostal, tak jsem už byl na odchodu. Tak... Jste naštvaný? Ne, jsem v šoku. Já opravdu jsem tak, jako kdybych se nabudal v autě, jednou jsem se nabudal v autě a vyjel na mě airbag, tak teď se cítím plně stejně. Na vás byl airbag. To je teda solidní přirovnání. To budou titulky na Petra Bílka. No tak budeme rozebírat... My vám poskytneme první pomoc. Tyhle smíšené pocity. Teda. Jsem smíšený vlastně trošku, no. Jsem překvapený. Já samozřejmě jako budu... Jako děkujete a tak, je to jasný. Budu samozřejmě strašně rád, až se ráno probudím a všechno mi to doběhne, no. Teď jsem opravdu jako zmatený. Můra, která naráží do žárovky, se připadá. A na kterou... Jaké to bylo produkovat film, od kterého od začátku bylo jasné, že obsahuje nějaké kontroverzní historické události, něco, na co má každý Čech a každá Češka prakticky nějaký názor a že bude velmi těžké nebo možná nemožné zůstat nějak nestranný, ačkoliv ten film, tak jak jsme i vyrozuměli z rozhovoru s tvůrci, chtěl si nějakou míru nestrannosti zachovat? Chtěl, určitě. My jsme nechtěli dělat film pro příznivce mašínovského odkazu nebo pro odpůrce. Nechtěli jsme z toho dělat majore Zemana s jiným znamínkem politickým. Jakoby, jo. To vlastně bylo jasný hned od začátku. A tu kontroverzi upřímně, my jsme si vlastně nepřipouštěli. Všichni mi říkali, to bude složitý, kontroverzní, nebojíte se toho. Jako je to prostě příběh jako blázen a tak co jiného by měl filmař dělat, než jít po tom, co je tady jako největší, myslím si, příběh novodobí historie. Takže v tom, tohle jsme si nepřipouštili, tu kontroverzi. Trošku to potom doběhlo, když jsme si říkali, jestli to, jak to marketovat pro diváky, protože samozřejmě pro jednu část máte hned jako vyřazenou, že si automaticky budou myslet, že to je oslava Mašínu, což myslím, že ten film není a že je poměrně otevřený pro všechny jako lidi. A naše zkušenost vlastně i ze zahraničí, že jsme, jak už jsem zmínil při děkovní řeči, že jsme měli možnost se vlastně v LA ucházet o nominaci na Oscara, a takže jsme dělali projekce pro akademiky a tam to opravdu přijímají jako jasný příběh z nějaký doby, ale vlastně velmi čitelný o dvou bratrech, který bojují proti systému a utíkají do zahraničí, do svobodného světa. Takže tam to fungovalo naprosto jako stejně jako tady, ty projekce. Jo. Řekl byste, Petře, jako zkušený producent, že právě to rozličné vnímání příběhu bratrů Mašínových mělo třeba vliv i na schánění peněz? Myslím si, že jestli to mělo nějaký vliv, tak pozitivní. Pozitivní. Protože člověk nemusí vysvětlovat dvakrát, o čem chce vyprávět. Když řekne, že chce dělat film o Mašínech, tak všichni jako hned vědí. A nesetkal jsem se vlastně všechny peníze, které do toho šly z nějakých jako tradičních adres, jako je Česká televize nebo fond, tak byly na první pokus, což jako praxe českého filmu pro posluchače je takový, že třeba třikrát žádáte o podporu z fondů nebo chodíte do České televize 5 let, až prostě si řeknou, tak mu něco dáme, tak tohle to jako bylo vlastně pozitivním smyslu vnímaný. Dokonce jsem slyšel jednoho bývalého politika, že říkal, že pomáhá se scháněním peněz na váš film. A je to tak? Je to víme tak, o něm a ten teda nebude jmenovat. Nebude jmenovat, byl zdravíme. Předsedou vlády, předtím senátorem. Ale to teda jako opravdu velká poklona. Fakt? Kolik sehnal? Sehnal hodně, ale jako to jako... ten lobbying jako v té prvotřídní podobě, v tom, co on dokázal jako propojit lidi, prostě jako nějaký poslední chvíli, kdy už jsme museli točit, ale neměli jsme dostatek peněz, tak on opravdu jako zašlapal, jako do dneška jsem mu vděčný. To on umí. Ve filmu je v malý roli v komparzu, to je taková, jako, no je tam. Je v titulcích? Není v titulcích. Je to, předpokládám, nejakčnější film, který jste kdy natočil. Ano, určitě. Protože především druhá polovina toho filmu je postavená na fyzické akci a od, dejme tomu, rodinných témat se ten film posouvá k tomu samotnému útěku a boji o holý život. My jsme to jako akční film, když jsme to připravili, vůbec nevnímali. To upřímně, až když to člověk viděl a zjistil, co všechno na té kameře je, to prostě to množství té techniky a ty podmínky, to počasí a ty herci, co pro to jako udělali,
a Tomáš to natočil opravdu jako strhujícím způsobem. Ta poslední třetina opravdu je akční film. Myslím si, par excellence na domácí poměry. Jinak já říkám, to je vlastně film, který by na začátku rodinný drama, prostřed taky detektivní příběh a pak je to akčňák, takže má být tři části. Petr Bílek, producent veleúspěšného filmu Bratři, nejlepší celovečerní hraný film, se jmenuje právě tak. Blahopřejeme a užijte si dnešní večer. Dobře zpracujte ty protichudné pocity. A ten airbag, no.